než ještě Krista. Doletíš na bazén. Tohle bude fiesta. Musíš doletět na bazén, je tam čestá, takže doletíš na bazén a je to win-win. No, to špíču, chápeš? Ne. Kurva dělej, tři tancová, tancuj. Píče, já jsem jmenul. Že u mě, Violeta, je u mě, jo? Před mojí držkou. A replay se mě druhý z vrchu. Fuck side, full box, full box. Nice. Umělou, umělou. Dead, nice. To je kunda zasraná. Je na benzínce. Já vím. Už mě vytřel, jo, ze snipy. On tam něco popuje, vole, koko. On něco popuje. Problém vyřešen. Dobrý, dostal jsem blazera kokot. On je v plamenech, kamaráde. Dá tu mě? Máš, ten druhý je kreklej. Dobře. Healuje se, healuje se. Popuje se shieldy. Ho! Max damage! Dead. Piče. Prostě vyběhl na držky. Na ně ty shieldy, ty konda. Nedám ti nic, jsme jaký. Co meleš? Dělej! Dvě! Já jsem četl dvě. Dám akce, jeden. Další. To mě tři jedu dozad ještě. Píču, to jsou oni. Já nemám mec! Ty já nemám mec! Pusme! No! Nahy, dead! Expendu! Pojď! Stav je, ty kaka, na! Tak stop, to... stop! Reset! Dvacet! Jevaj! Mamo! Easy. To je Hubert, vole. To je Hubert, to je on. Dobrý Hubert, dát. To nepoznal. Shake. Zavře mě. Až tam byl druhý, vole, co neviděl? Kde? No scope! Kde? Ty pičo, ale tak já mu padám přímo na držku. 20. Co to stalo? Do píči mě půjče Mireček, vole, nebo nevím, co tady je. Mireček dostal crack. Je on ještě tu víc? To není Mireček, vole. Ale, kapitáne! Zesral, ne? Co měl za loot? Nádherná práce. Ne, to nešokuje, vole, pryč. No tak ty jdeš, ty kokote, vole. Tak ty už se rozluč, kamaráde. Držím, finish. Vem si medkit. Aha, nepočuješ, okej. Okay. Nepočujem další, jo? Já nevím, kde je, vole. Tak tady střílel, že jo? Někde. Na plave. No co to nobílých? No, tak má 10, no. To je jedno, jdem tady Mirečka, pojď. Tady kempí Mireček v bežce. Kurva Mireček už další já srát, ten kukuj posrnej. Víš, vám tady nebude utíkat kamarádíček přes svou mapu. Mireček už mě vole mrdá. Kukuj zasrnej, vole. Pojď Mireček. Já se jí přiblížím k bežce a dám mu snipe. To je Mireček, vole, to je on! To poznám. Tak, Mireček, Mireček, lopi! Pana. Oh, headshot snipe! Nice. Pičo! No, a co si jako teď myslíš, že ho zaboxuje a odnese si ho do zóny, ne? Ono fakt nese. Ne, nechal ho tady. Měl zlatou shotgunu. Já mám zlatou tu, vole. Ne!
Kurva, on prostě krčí, jde. 105. Říkám 70 BD. To, co jsem udělal, jsem proskočil skrz stěnu. Bez schodu, easy, mám zpět. Mám zpět, jdu. No tak není si za ně, že? U mě. Dostal? To je jak FBI ty kokory, jak máme ty taktikálky na střílíma. No jak beranidlo ty kokot. Dvě spole šedba. Jeden musíme šetřit, je krize. Au! Tak dva. Je, pojď do boxu, tady, sám! Tak to zajebalo, jo, tak klidni to! Tady se ještě někdo healuje. Tady se, kde je? U mě! Jdu! Buste, jde si, kurva! Buste! Buste, ty vole, kouci, ožrali kokot legit! Ne, nejsou, ty zase jenom... Ty prostě dipneš, ty kokot! No tak... Dělá, vole, co dělá, kámo? To je jenom po cestě jsem ti vzal loot. To třeba Amazon. Amazon Express, to jsem vzal... Uděne to. No. Prostě jsem tam zničil železo třeba. Dostav se. To se nedá už. To mi nevyjde, to slyší, že? Mám to normální cenu. Ty prostě jdeš do největší kovář. To jsem já, bro. Ty se letím, jak ho nechlibuješ, kam ten mojný. To co udělal? Kamu můžeš umět? Co? To co je za hráče? Jo, to já jsem tak špatný, já jsem dobrý. Dobrý, oni byli totálně ožralí. A já ti tady splitnu málo, oni mají ještě hodně věcí. To snipy mi splitni. To je magor ten kluk. Dostal 30 fall damage. Jo kámože dead. Nádhera, Violete. Nic jináčího než nádhera. Skvělá spodu, On se skutálel dolů. Tam je už utrutej fake, dostal nějaký hity. Vyhnul se sniper bulletě. Inhuman. Jdem asi dolů. Já jsem dole. Aha. Knock. Tu. Tam asi pika tenhle. Jo. Chillu, jo, jsi tam sám jel, ale. Ne, tady je další duo, dostali 70 ode mě. To je další tým. Pojď na high, vyčuli to. Já bez něco se děje. Proč nemůžeš jít na ten high, kámo? Já jsem šel, je cracklej ten zelený. No. Dobrý. To byl si ho, nebo ne? To zelený, ho na... Ne, to jsem se podal už, jo? Ne. Oni tam běhají jak krysy dole. Počkám, až pojede za ona. Tady na kopec. Chilluj. To je tady pek vzadu. Kam můžeš mi říct, co dělaj, ty kokoty? Nevím, já mu nemůžu dát prostě hit, ale do piči.
Kamo, vyjde, pojď nahoru, co tam děláš? Tady to sám použij, jakoby docela. Já jsem skočil úplně dolů, já jsem... Oh. Já jsem chcípl. O, oh, ne, Violete, ty prostě mě nemůžeš poslouchat, aspoň jednou do píči. Ne, mě to nešlo, já jsem nemohl. Měl, že mě teď sprejou oba dva týmy, že? Já ti věřím. Požrali ty kokoti do píče. Už se to nejde pojebat, kamerla. Na tebou, na tebou, na tebou. Tady je strašně moc kamarádičku. Tam jsi šokej na kamarádičku. Tam nebyly, ne? Já jsem chtěl zjít hlavně flopry, ale jsem nastihl. To ne far, kámo. Jo, to je ono, drž si low ground hezky. A střílej z low groundu. Jseš 2v1, myslím. A jsou v píče, jsou v píče, oni musí dolů, kámo. Dělej, jenom mi spamuj, jenom mi spamuj, jenom mi spamuj. Dobrý, to zase kam nemusíš takhle tady hádnit. Na tím dochlá hovno, vole. I z hovna se dá udělat diamant. No, přitom aimu určitě, vole. Píče, že... Kamo, jak mě skočil do toho boxu, kámo? Tak už jsem pochyboval, jak mě skočil před ksi. Už jsem to tam viděl, ty misi